Ahoj, jmenuji se Josef Biernát a studuji 5. rokem teologii tady v Olomouci. Jako bohoslovec jsem za dobu svého studia absolvoval různé zajímavé praxe. Například jsem mohl být součástí organizačního týmu na Světových dnech mládeže v Krakově, anebo třeba taková zajímavá, krásná, i když náročná praxe byla práce s dětskými narkomany. Loňský akademický rok jsem strávil na Lateránské univerzitě v Římě. Především ale studuji teologii, protože jsem poznal Boha jako toho, který mě miluje, a tím, že studuji teologii, ho já zase lépe poznávám. A poznávat toho, kdo mě miluje, je prostě boží. Já jsem Dáška Mojžíšová a studuji teďka 2. rokem obor katolická teologie magisterského studia, což je obor na 5 let. Tento obor můžete studovat buď to jako zájemci o kněžství, anebo jako obyčejní smrtelníci, což jsem třeba já, a těm se taky někdy pracovně říká laici v tomto oboru. Proč jsem si vybrala tenhle obor, nebo proč ho studovat, když zrovna nechcete být knězem? No tak hlavně proto, že já mám hodně ráda jazyky a tento obor nabízí asi nejvíc jazyků vůbec v jednom oboru zhromážděných. Můžete tady studovat mrtvé jazyky, živé jazyky, z těch mrtvých dokonce 3. A jsou úžasné, takže vám to moc doporučuji. A další takovou věc, pro kterou je dobré studovat tento obor, je pokud máte rádi Pána Boha, zajímáte se o věci víry a chcete to nějak polopaticky lidskou řečí zprostředkovat i druhým lidem, tak si myslím, že to je pro vás potom správná volba. Takže pokud máte podobnou vizi pro to, co byste jednou chtěli dělat, tak vám doporučuji to zkusit. No a pokud nemáte nápady, jak toho docílit, tak právě jedním z těch způsobů, jak se tomuto cíli přiblížit, je podat si přihlášku na katolickou teologii, a tu si budete moct podat někdy v březnu. Informace se vám ještě potom upřesní, a absolvovat potom přijímací zkoušku, která se pak buď bude konat, nebo nebude. To záleží na rozhodnutí pana děkana ještě. Takže se na vás moc těšíme. Pokud máte rádi jazyky, Pána Boha a lidi jako já, tak se přihlašte a těšíme se na vás.